Dneska vaříme domácí kyselé zelí. Dělá se to tak, že se nakrouhá zelí, já to dělám v robotu a dělám to z obou druhů, bílý i červený. Takže tady mám teďko obě, abych vám ukázala. A dělám to tak, že teda nakrouhám to zelí, potom to dám do velké misky, osolím to a přidám k tomu kmín a promnu to a nechám to chvilku odležet. Tohle zelí je zhruba hodinu starý a už se podívejte, kolik pustilo šťávy. To stejný s červeným, osolím, okmínuju a promnu a hnedka během půl hodiny to pustí šťávu, pak to promnu ještě jednou nebo dvakrát a dávám do sklenic, který jsem samozřejmě vyvařila na 10 minut v hrnci s vodou a potom se to všechno teda dá do sklenic, hlavně se tam naleje i ta šťáva, co pustila a dám to na ledničku, na útěrku zhruba na 2 dny, do té doby, než to znova jakoby vskypí a přeteče. Dává se to tam zavíčkovaný a jakmile to přeteče, dá se to hnedka do ledničky a nechá se to v ledničce minimálně 14 dní. Čím díl, tím líp. Já to většinou jím po 3 týdnech a měla jsem to v lednici i rok a vydrží to a je to prostě lepší s věkem. To zelí bude kyselější, čím dřív se dá do ledničky, protože dělali jsme experiment, já to dávám do ledničky i hned, vlastně po těch zhruba 2 až 3 dnech maximálně. Tchýně dělala zelí a nechala to venku zhruba 7 dní a její zelí vůbec kyselý nebylo, takže si myslím, že čím dřív se to tam dá, tím je kyselější. A moc doporučuju, dá se to taky dělat s různým kořením, třeba s majoránkou nebo s bazalkou, nebo se do toho dají přidávat třeba různý pálivý papriky nebo kombinace třeba i s mrkví a td. Já to taky někdy dělám, ale jako nejvíc mi chutná tohle samotný, takže to dělám samotný, ale dá se to různě dělat. Takhle hodně se zelí používá v kuchařkách, například chuťový místopis regionu, anebo je kuchařka anglická od paní, co se jmenuje Sally Fallon, Nourishing Traditions, a tam jsou vlastně popsané tradiční recepty z různých kontinentů a z různých kmenů a skoro všechny kmeny nebo národy po celém světě používaly nějak kvašenou zeleninu v nějaké úpravě, takže se vlastně dá kvasit cokoliv. Zkoušela jsem kvasit i citrony a jde to taky. Takže dobrou chuť, určitě vyzkoušejte, je to jednoduchý a hrozně moc zdravý. Dobrou chuť.